there is an animal in it. It's moving. Konference o umění a ekologii a v přírodních procesech a tak, a jedna z těch věcí, kterou chceme, je měřit čas větrný. Čas větrný. Hmm. Nebo opravdu, fakt, jakože podle větru, čas podle větru. To je novinka. Jo, a to je sensor? To je fitter sensor. Je malý. Ne. Gert made this kind of a system over there, which is like a rotor, and it drives a pump. And when the energy reaches the critical level, it's doing something. Yeah, you could do it in nano. There are actually experiments how to extract energy from random motion of a fluid, which is something that actually nature does in a cell. Some transport proteins that transport nutrients across the molecular membrane. Yeah, they are actually able to utilize the random motion and random collision with the molecules of the water and turn them into ordered motion. Actually, they go against the second law of thermodynamics. Yeah, it's said that they use the Maxwellian daemon. Yeah. So I mean, definitely nanotechnology. When you scale down the technology to the nanoscale, yeah, to the scale of atoms and molecules, you can achieve effects that would be never possible on the macroscopic level. Okay, we have a pumpkin pie here. First you make a dough, 500 grams of flour, mix in some sunflower seeds, put in some yeast which you solve in 300 milliliters of water. Then you mix this for approximately 10 minutes and you make a flat pie from it. In the meanwhile you cook pumpkin. You can add some paprika or sun-dried tomatoes. Rosemary is very nice to it also. And you cook it until it's done and then you can mix it. You can also leave it whole. This one is mixed. And you put it on the dough of the pie. And then you bake it on 180 degrees for approximately 25 minutes. And that's all. Posuneme sa kúsok. V zmysle tých cieľov, aké máme postavené v našej práci, treba znieť v prvom bode, že ide o to, aby každý z nás bol zdravý. Pre vás to bude každého jasné dôkazom. Je tu naše stravovanie, že je to o tom, aby sme sa dobre stravovali. Súčasťou stravovania samozrejme je, aby sme papali to, čo sa nám urodí tam, kde žijeme, zelenina, ovocie. A 8 rokov máme združenie založené a priebehu tých 8 rokov sme sa čím ďalej sme bojovali s tým, že vlastne nie je čo jesť. Tak aby sme mali čo jesť, z toho vzýšla myšlienka, že potrebujeme vlastnú záhradu.
Zahrádkářské kolonie vznikly v podstatě ve městě ze dvou důvodů. Jednak jako způsob, alternativní způsob obživy pro chudé vrstvy společnosti a druhá jako způsob aktivního trávení volného času pro střední a střední třídy obyvatelstva. A za průběhu socialismu se stalo to, že tyhle ty dvě funkce se nějak jako propojily a zahrádkové kolonie sloužily napříč vlastně třídní strukturou společenskou. Okay, we are making the seed bombs, which are little balls that contain a future garden in them, filled with seeds for pollinating insects, covered with clay, and then we go into the city and we go for a seed bombing walk where we green the city with our action. That's the purpose, some guerrilla actions to make the city greener. Ale v Čechách je to samozřejmě komplikovaný v současnosti, protože doznívá jak socialismus, tak i tato změna a celý se to posouvá směrem k nějaké jako alternativnosti, chápaný jak u mladých lidí jako nějaká ta alternativnost ekologická nebo životního stylu, tak i u těch vyšších tříd jako alternativnost městského života a něčeho, co je jiný. But there are also many other gardens. Gardens, continents, or even galaxies. Gardens of monasteries. Gardens of gardeners. Gardens of gardening. Laboratory gardens of plasma scientists and quantum physicists. Botanical gardens. Gardens of protected areas, natural reserves, national parks, UNESCO sites, gardens of the states and unions, and many more. All these areas are, in fact, islands. Je taková vyhlásit národní park mezi Prahem a Kladnem a vlastně chránit obě města, včetně všech jejich projevů, jakoby homeless životního stylu, suburbální zástavbou, industriální zástavbou, silným znečištěním životního prostředí, vysokou diverzitu ruderálů, narušovaných struktur krajiny, továren, letiště, dálnic, všechno, co prostě považujeme za vlastně to nejhorší, co v krajině je, tak v zásadě jako národní park, protože to má svoji hodnotu a je to extrémně zajímavý. To jsou nějaký šroubky. A máš rád vědu? Já nevím, ani, co je to věda, tak vím. Jo, věda to co je... Co? Že nevím, co je to věda. Věda? A víš, co je to umění? Umění to vůbec. Jo, to vím. To je tak jako, že něco umíš. Něco jako, že se něco třeba naučíš. Ne. A co třeba? No, třeba tu vědu. Takže věda a umění, to je vlastně to též. Jo, skoro. Dernek 2007'de kuruldu. 41 üyemiz var. Nerelerden kalmış geleneksel tohum türlerinin kayıt listesinden düşmemesi, yani dünya üzerinden yok olmaması için bunların köylerden toplanması, çoğaltılması, ücretsiz olarak tekrar çiftçiye geri dağıtılması işini yapıyoruz. Bizim çalışma biçimimiz bu. We are here in Nova Scena National Theatre, and I'm looking for a quiet place, and I'm checking the acoustic of the space by clapping my hands, so you can follow me. If you put your ear
on the glass, you will probably get the traffic noise from Národní třída, from the building of the Academy of Science, which is in general very quiet, I think more quiet than the National Theatre. Tak se koukáme na vás tady. And I see here on my left side something which could be maybe possibly a place to hide from the noise. So I'm slowly retreating there. Camera is following me. I'm checking, monitoring the acoustics. The cameraman will maybe even try to close the door behind himself. We are actually in the dark space, but we are definitely in the quiet space. The quiet is the cemetery. The cemetery. Svět je zázračný kolem nás. Už to, že vůbec je jako zázrak, že jo? Jak říkají jako domorodí kultury, říkají, že ten první zázrak je to, že vůbec něco je. Potom druhý zázrak je to, že jako jsou věci živé. A třetí zázrak je to, že tady jsou nějaké bytosti, které jako vědí, že něco, že jako, že to je zázračné, že jo? Že to jsme jakoby my, nebo jsou to samozřejmě zvířata a další. Takže vlastně taková snaha jako nějakým způsobem toho Máchu připomenout a vlastně chápu, a pořád to chápu, protože ta cesta Máchova tu Sněžku byla i pro něho transformační cesta, byl to pro něj rituál přechodu. Když to člověk vidí v té souvislosti, tak fakticky to byla, to, co prošel, to byl opravdu rituál přechodu. Jo? Vlastně on se opravdu vzdaluje od toho společenství, prochází nějakou proměnou vlastně a konfrontuje se proti se smrtí a vrací se vlastně s tou velkou poezí zpátky. Že jo? This is an hydroponic hanging garden. This is it's just a fish tank pump system. The water comes up and then down into the plant. Into the plants that are hanging in these plastic bottles, beautiful recycle. And then they go down again and finish the cycle.